Manažerská psychologie, Martin Kosek, dnes na téma psychologie výkonu. V rámci manažerů je pro nás velmi důležité zkoumat jejich výkonnostní motivaci, což je i jedna ze složek, kterou zkoumáme v rámci psychodiagnostických metod. Když si to velmi zjednodušíme, tak se dá říct, že jsou lidé, kteří mají vysokou motivaci k výkonu, čili ten výkon je pro ně strašně důležitou životní hodnotou. V extrémních případech se vlastně potkáváme s manažery, kteří jsou až workoholičtí a možná je naopak potřebujeme trochu brzdit, aby si taky uvědomili, že život není pouze o práci a že pokud mají být dlouhodobě výkonní, tak potřebují se naučit i relaxační metody a případně ten svůj život nějak vyvážit, harmonizovat. Když bychom se podívali úplně na druhou stranu, tak vidíme nízké hodnoty motivace k výkonu, což může znamenat, že vlastně pro vás by byly důležitější věci, jako je rodina, péče o sebe sama, sport, věnování se dětem a podobně, ale nutně do té práce nechodíte s tím, že by to byl silný motivátor. Pravděpodobně vám to dává peníze, které potřebujete, ale tou důležitou motivací to úplně není. V motivaci k výkonu můžeme taky rozlišit, čím vlastně dneska ten výkon je pro vás dán, což znamená, co jsou vaše silné stránky v oblasti výkonnosti, co podporuje, abyste ho dosahovali, versus, kde také můžete mít nějaké, ať už budeme říkat slabiny, nebo prostor pro rozvoj. Zkusím uvést jednoduchý příklad. Dejme tomu, že vaši silnou stránkou bude nějaká autonomie, autenticita. To znamená, že si chcete práci dělat hodně podle sebe. To je pro vás to podstatné. Na druhou stranu můžeme taky přemýšlet, jak to máte dneska se sebeorganizací, což znamená nejenom, že si vytyčíte to, co chcete dosáhnout, ale také, jak se potom řídíte v rámci toho procesu. A tohle si můžete představit různě koncipované, čili pokud bychom měli vysokou vaši autonomii, ale nízkou sebekontrolu, tak vy sice hodně věcí budete chtít, ale bohužel nic se nebude realizovat. Možná to můžeme pokryt tím, že si k sobě najdete někoho, kdo věci za vás dotahovat bude, nebo budeme přemýšlet, jak začít lépe organizovat vás pomocí třeba i nějakého tréninku, jako je self-management. Ty věci taky můžou být přesně obráceně, čili škály by se prohodily, takže vaše autonomie bude poměrně nízká, ale schopnost sebeorganizace třeba vysoká, což by znamenalo, já vlastně potřebuji dostávat velmi dobrý zadání od svého nadřízeného a velmi dobře mít precizovaný ten cíl. Ale ta druhá škála, ta moje sebeorganizace a sebekontrola, už mi pomáhá, abych těchto věcí dosahoval. Takovýhle faktorů, který ten výkon můžou podpořit, nebo naopak můžou být pro vás nějakou komplikací, jsme schopni stanovit celou řadu. Představte si třeba 14 až 16 různých složek, které vám dneska můžou pomáhat, nebo naopak vás nějak trochu bojkotovat. Pokud tohle téma by pro vás bylo zajímavé, dá se obrátit na naši firmu, kde umíme tyhle věci velmi dobře diagnostikovat a pomoci vám pochopit, v čem dneska ten váš výkon je skutečně excelentní a kdyby možná dosahoval nějakých letních úprav. Mějte se krásně a nezapomeňte sledovat náš kanál, kde se budeme dlouhodobě a systematicky věnovat manažerské psychologii.